Minule jsme dokončili první generaci a tím i první maxi blok mé přednášky. Nyní začneme logicky generací druhou, ale moc dlouho se tu nezdržíme. Po skončení seriálu Tales se poníci znovu objevili až v roce 1997 a pokračovali až do 2002. Hasbro se pokusilo nasadit poněkud reálnější vzhled hraček, aby se více přiblížili koňské stavbě těla. Překvapivě sběratelé tuto strategii odmítli. Hračky byly anorektické a téměř nikomu se nelíbily. Alespoň tak to mám z doslechu, protože já jsem sběratel nebyl a vlastně ani nejsem. Z toho možná plyne jistá neoblíbenost celé generace v USA. Evropa byla jako vždy výjimka a její brzké ukončení. A dneska se nepoškozené hračky vyvažují zlatem. Jediné, čím by se po televizní stránce mohla pochlubit, je počítačem generovaná reklama na hračky. A menší zvláštnost, v G2 se vyskytovali i kluci. I když jen v podobě hraček a možná i v komiksech. Taky ale kde jinde, že? Komiksy údajně vycházely i v České republice. Přesto však G2 film údajně ovlivnila. Anatomicky byly inspirací pro princezny. Obsahovala také běžně alikorny v určité podobě. Ti byli zřejmě i v první generaci, ale nepřímo od Hasbra. Sky Skimmer dala Fluttershy svůj cutie mark, nebo spíš symbol, teda lépe řečeno. Dvojčata Rose a Lily mohou být další vzor pro lázeňské fimponíky. A Clever Clover mohla být referencována ve film jako Clover the Clever. Jeden z G4 Breezes má jméno nejen po G2 poníkovi, ale i po G1 poníkovi, kde bylo současně jak Pegaska, tak morský poník. Sweet Berry z této generace bude přenesena už do příští, tedy generace třetí. A zadívejte se pozorně na symbol tohoto G2 poníka. Asi nepřekvapí, že se jmenuje Sun Sparkle a že má titul královna. G2 měla rozhodně hodně princezen a královen. Druhá generace poníků nenabídla žádný seriál nebo film, ale za to z ní pochází jediná poníkovská hra ve 20. století. Sice toho tam nemůžete moc dělat, jen se jednoduše staráte o poníka a zdárným cílem je jeho odeslání do komunity ostatních. Hra nicméně disponuje pár zajímavými minihrami, jako je například taneční studio, které potrápí vaši paměť. Vaše malá svěřenkyně má navíc pestrou škálu animací a projevů, ať už je šťastná nebo v depresi, takže na jedno odpoledne vám hra vystačit může. Stejně tak vám může zpočátku dát trochu zabrat pěstování potravin, které jí následně podáváte. A čímže ji krmíte? No, trávou rozhodně ne, i když si občas dá. Dostává košíčky. Ano, to slovo cupcake mi na jazyk zrovna moc neleze. Pizzu a jablka. Pití nasává džus brčkem. Vaše poníčka také dostane náhodnou osobnost, nebo si to alespoň sugerujete. Například mou první se musel neustále všude popotahovat, aby vůbec něco dělala. Zatímco druhou se musel pro změnu do postele dokopat. A všechny úkoly odvahy splnila během jednoho dne. Cupcakes, lollipops, Or apples, sometimes, if your pony's Roast tomatoes. hungry, she will walk towards some food that you give her. They need something. Ale toho motýla by člověk musel zabít. What? I don't even... Okay, how am I supposed to do this? Drag and drop interface? What am I playing? To feed your pony, just pick something. Máme tu dokonce jednoho podníka jménem původně z G1.
Na závěr se ještě podíváme na fanart. Druhá generace není zrovna moc oblíbená ani mezi umělci, ale pár zajímavých kousků se přeci jen najde. Tím bych uzavřel druhou generaci a příště se podíváme na třetí.